Hezký den, chtěl bych vám představit Apple iPhone 6 Space Gray s kapacitou 16 GB. Telefon si stručně představíme a povíme si, co všechno nabízí. Jakmile zařízení bude mít podrobně otestováno a můžete se těšit na podrobnou videorecenzi a také samozřejmě na klasickou textovou recenzi. iPhone 6 se prodává v poměrně minimalistické krabičce, kde máme pouze nápis. No a když si tu krabičku otevřeme, no tak tady se nachází vanička pro telefon samotný. Všimněte si tohohle výlisku tady, který je právě pro mírně vystouplou čočku z fotoaparátu na zadní straně, které se později budeme taky věnovat. A v balení dále najdeme klasickou obálku, kterou po otevření tam se nachází taková kovová sponka pro vysunutí slotu na nosinku a potom také samolepky a sada základních uživatelských příruč pro rychlý start, takže nic nestandardního. Dále tu máme adaptér nabíječky, opět klasický, s USBčkovým výstupem, potom nesmí chybět USB kabel pro nabíjení, no a balení nám potom uzavírají sluchátka, které hrají velice kvalitně. Už jsme se s nimi mohli potkat u iPhoneu 5 a 5S. My jsme si k iPhoneu 6 ještě pořídili takovýhle kryt. Je to kryt z kůže a je poměrně drahý, ale přece jenom ten telefon jsme chtěli, aby si nám hned nepoškrábal, takže jsme se rovnou pustili i do testování takového krytu, které je poměrně příjemné na dotek. Je to tmavě modrá barva a kromě tady nakousnutého jablíčka je tady také otvor na fotoaparát. iPhone 6 oproti svýmu předchůdci docela výrazně narostl. Největší podíl na tom má displej, který má nově uhlopříčku 4,7 palce a rozlišení 750 na 1334 pixelů, čím se dostáváme na jemnost 326 pixelů na palec. Displej je typu IPS LCD a má opravdu výborné pozorovací úhly a skvělé podání barev. Displej není nic co vytknout. Pod ní máme klasicky středové tlačítko a zároveň funguje jako čtečka otisku prstů díky funkci Touch ID, kdy telefon můžeme odemykat přiložením prstu na snímač. Nad displejem se nachází telefonní reproduktor, pak také 1,2 pixelová kamerka pro videohovor nebo pro pořizování selfie fotky. Co je zajímavé, tak je hlavně tloušťka a hmotnost. iPhone 6, ať se může zdát díky tomu displeji, že je velký, tak stále ty rozměry považuji za velmi kompaktní. Na výšku má 138,1 mm, šířka je 67 mm a tloušťka ta je opravdu hodně povedená, pouhých 6,9 mm. Hmotnost včetně toho hliníkového těla a vestavěné baterie je 129 gramů, takže ten telefon je pocitově velmi lehký. Možná pro uživatele, kteří jsou zvyklí používat menší telefony, tak se bude zdát poměrně velký, ale stačí si zvyknout. A pokud by chtěl ještě někdo větší iPhone, tak rozhodně ten iPhone 6 Plus, ale iPhone 6 je podle velikosti dostačující a myslím, že díky téhle velikosti se Apple uživatelům do těchto požadavků trefil a určitě se bude ten telefon skvěle prodávat, po čem svědčily i ty velké fronty při zahájení prodeje a obrovský počet předobjednávek. Ale abych jednom nezůstal u těch čísel, tak vám ukážu další parametry telefonu. Na boku přístroje se nachází tlačítko pro přepínání zvuku mezi tichým a hlasitým profilem, klasicky dvojklávesa pro regulaci hlasitosti, no a na protější straně máme klávesu Power pro vypnutí a zapnutí displeje. Ta tlačítka mají poměrně dost tuhý stisk, takže musíte trošku silněji zatlačit, ale nějak se nevyklají a jsou opravdu pevně záretovaná. A tady potom ještě máme šuplíček pro nanosimku,
Ve spodní části máme 3,5 mm výstup připojení sluchátek, primární mikrofon, pro dobíjení a případně připojení k počítači. Tady je primární systémový reproduktor, který hraje opravdu velmi čistě a velmi hlasitě. Nicméně na konkurenci třeba HTC One M8 tak samozřejmě ještě dost ztrácí. Ale celkově ten zvuk je velice povedený. Na zadní straně najdeme nakousnuté jablíčko s takovýmhle lesklým efektem a pak také proužky. Ty jsou plastové a jsou pod ním poschovány antény. Ty proužky na můj vkus by mohly být vyvedeny o něco lépe. Skoro se mi zdá, že tohleto ani není tolik typické pro Apple. A tady na horní části se potom nachází objektiv 8 megapixelového fotoaparátu a duální přisvětlovací LED dioda a také sekundární mikrofon. Ten fotoaparát fotí vážně fantasticky, můžeme se podívat na pár fotek. Tady vidíte, že jsou velmi povedené. Bohužel postrádá optickou stabilizaci obrazu, ta je pouze u iPhone 6 Plus a kromě toho zvládne nahrávat video ve Full HD rozlišení při 60 snímcích a HD video při 240 snímcích za vteřinu, což je opravdu velice slušné a příznivci slow motionu videí si přijdou na své. A u toho fotoaparátu se ještě zastavím. Při prohlížení těch produktových fotografií si řada uživatelů říkala, že ta čočka je mírně vystouplá a že to přece není příliš kvalitní. Tohle bychom asi od Apple nečekali. Já jsem se toho teda osobně taky bál, ale ta čočka je sice poměrně vystouplá, ale ty okraje jsou dobře zaoblené, takže nějak neřeže a při tom běžném používání nějak ani nepřekáží. Samozřejmě, když budeme mít telefon položený na stole, tak se vám potom mírně bude vyklat, ale při tom běžném provozu tohle až tak nevadí. Takže si myslím, že to takový zápor zas není. Takže design hodnotím velmi kladně. iPhone 6 je opět ve 3 barevných provedeních, takže si každý může vybrat tu, jaká se mu líbí. To je asi pro dnešek všechno. Děkuji za zhlédnutí a zase někdy příště.